Strana 20, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Letadlo, to bude asi o letecké dopravě, pojďme si to přečíst. Na palubě letadla spěřujícího do Tajska bylo 195 cestujících a 7 členů posádky. 9 sedadel zůstalo prázdných při zpátečním letu bylo o osm cestujících méně, počet členů posádky byl stejný jako při cestě do Tajska. Tak, tohle bude chtět nějaký zápis, kterým to trochu zjednodušíme. Takže letělo se do Tajska a potom zpět. Takže tam byli na palubě cestující, zkráceně jenom 195. No a ještě tam byla posádka, taky jenom s kratkou 7. A 9 sedadel zůstanou prázdných. Prázdná sedadla. 9. Takže to bylo tam a zpět při zpátečním letu, takže zpět. Hmm, takže o 8 cestujících méně. Takže cestující s kratkou o 8 méně. Tak a pro jistotu cestujících k cestujícím. Výborně. Pravítko přiskočilo, potrháváme. A jdeme počítat. Ačko, kolik osob bylo celkem na palubě letadla při cestě do Tajska, čili tam. No, takže byli tam cestující 195 a byla tam ještě posádka, takže dohromady tam byly plus 7. Tohle vypočítám z paměti, protože 5 potřebuju do 200 a ještě mě zbydou 2, takže 200 plus 2, 202. Takže když to letělo do Tajska, bylo na palubě 202 lidí osob. Při letu do Tajska. Ano, výborně. Pokračujeme B. -čkem. Tak, kolik osob celkem cestovalo na palubě letadla při zpátečním letu? Tak já vím, že zpátě, když to letělo zpět, tak tam bylo o 8 méně cestujících, takže to je 195 minus 8, ale musela tam být s nima ještě posádka, protože bez nich by to naletělo. Takže 195 minus 8, bez 5, bez 3, 187. A teďka to byla závorka, teďka k tomu ještě tu posádku. Plus 7, 17, 14, 194. 194. Takže naspět letělo na palubě 194 osob. Pojďme se podívat. 194, ale koukám, že je tady jiný příklad. Jo, oni to vzali, že celé letadlo, jak letělo tam a o 8 méně cestujících. Takže to vypočítali. Takže to je jenom jiná úvaha. Ale máme to správně. My jsme uvažovali takhle. No a teďka C. -čko. Kolik cestujících, ne osob, cestujících, by mohlo letadlo přepravit, kdyby bylo plně obsazené. To znamená, Povememe podle té cesty do Tajska. Tam 195, jenže víme, že ještě prázdná sedadla pro cestující. Takže ještě k tomu těch 9. Tak, do 200 potřebuju 5 a 9 rozdělím na 5 a 4. 200 plus 4, 204. Takže tohleto dopravní letadlo může přepravit 204 cestující. Ano, plně obsazené, 204. Výborně, no a vrátíme se, vytvořit další úkoly. No, sami si můžete zahrát na leteckou společnost, kolik vaše letadlo uveze, nebo se tam vejde cestujících, kolik má členů posádky a jak je to letadlo vytížené tam a zpátky. No, může to být docela zajímavá hra, zkuste to.